Dobrý den. Skončila nám doba roušková. A možná, že právě díky této době jste si uvědomili, že je na čase pořídit si vlastní dům. A možná, že hledáte i dům, kde se dá okamžitě bydlet a užívat si života plnými doušky. A proto vítejte na tomto krásném místě na úpatí Železných hor s malebným názvem Lukavička. Je to úžasné místo. Těsně za domem máte louku, les i rybník. A přitom v Chrudimi jste autem za 10 minut. Také autobus vám stojí kousek od domu. A v obci je škola, školka i ostatní vybavenost. Pouhé 3 kilometry od domu začíná nádherná přírodní rezervace Strádovské peklo. A v zimě jste za 4 hodinky na sjezdovce. Teď něco o domě. Ten stojí v Tiché ulici. A na první pohled je vidět, jak pečlivě je udržován. Také zde najdete spoustu doplňků, které vám jistě zpříjemní život i na zahradě. Naše první cesta vede do vstupní haly. Odtud je vstup do podkroví i do sklepa, do dvou samostatných pokojů s příslušenstvím a do společného prostoru, který prochází celým domem. Tato vstupní hala vás určitě zaujme i velkým úložným prostorem a precizně zpracovaným interiérem v barvě přírodního dřeva. Obytná část domu se pyšní francouzským oknem s východem na terasu a do zahrady. Soukromí i sluníčko zde střeží venkovní rolety. Prostorná jídelna je propojená s kuchyní a zároveň sousedí s posezením u výkonného krbu s vložkou. Majitelé si ho velmi chválí. Dokáže rychle rozehřát celý dům a dřeva je na zahradě dost. Celkově tento prostor vypadá velmi vzdušně a velkoryse. Dlažba i plovoucí podlahy jsou vytápěné. Dům je po částečné rekonstrukci a všechna okna v domě jsou plastová se žaluziemi. Tato kuchyň jistě potěší snad každou hospodinku. Má dostatek pracovní plochy a je z ní přehled po celém domě. Najdete zde varnou desku, kvalitní troubu, mikrovlnku, myčku, spoustu skříněk, poliček i šuplíků. Zde bývala ložnice. Ta navazuje na společný prostor a má přímý vchod do této krásné koupelny, která je po rekonstrukci. A tady jsou již dříve zmíněné dva naprosto stejné pokoje se vstupem z haly, které mají vlastní koupelnu a toaletu. V horním patře je těsně vedle lodžie další pokoj. Má podlahovou plochu 37 metrů čtverečních, dvě okna a jsou zde rovněž kamna na dřevo. Tato polovina podkroví se nyní používá pouze ke skladování. Může zde však být i samostatná bytová jednotka. Jsou zde dvě okna a prostor pro koupelnu je v přípravě. A nyní pojďme do suterénu, kde mimo garáže najdete i velkou 40-metrovou dílnu. Ovšem vybavení, které zde vidíte, zde nezůstává. Majitel si ho odveze. Také je zde pracovní koupelna s prádelnou. Samostatný sklad pro domácnost i pro zahradu. A teď nejlepší nakonec. Pokud milujete pobyt na zahradě, je to důvod, proč si koupit právě tento dům. Zahrada je na jižní stranu a poskytne vám dostatek soukromí, skvělé koupání i místo pro vlastní zahrádku. Děti se zde rozhodně také nebudou nudit. A navíc majitel je ochoten zde ponechat spoustu užitečných věcí. Tyto schody vedou z domu rovnou do chládku pergoly, odkud můžete v klidu pozorovat celou zahradu. V teplých večerech zcela jistě oceníte i přítomnost grilu a této udírny. A k dokonalé pohodě především přispěje tato úžasná
plně vybavená letní kuchyň, která přímo navazuje na pergolu. Už zbývá jen dodat. Máte pocit, že je to ten správný dům, kde byste chtěli bydlet? Tak přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete žít.